dneska. Čau lidi, dneska si natočíme, jak otevíráme letadýlka z Číny. Přišly letadýlka z Číny, takhle vypadá krabice. Otevřeme to nožem. Děláme profesionální řez. Děláme profesionální řez. Děláme, teď jsem nevím, kde jsem skončil, zde. Tak. Tak. Zaklepneme si nůž. Otevřeme opatrně, jestli to není nějaká chemická čínská bomba. A takhle se nás krásně usmívají ty letadýlka. Máme tady třeba Japonce nebo Američany nebo Francouze nebo další Japonce nebo Němce nebo další Japonce. Nebo další Němce. Ty nejsou ty Němci stejný náhodou. Jo, to je jedno. Tak si otevřeme Němce. Otevřeme si Němce. Tady se do toho leze. Máme tady vrtulku. Zde máme vrtulku. Vidíte? Vrtulka. Hop. Svakání na vrtulku. Na to letadlo. Teď na nás si koukne samotné letadlo. A když se můžeme podívat, co tady všechno je za letadlo. Tak. Tady máme už letadlo. Je pěkné. Je trošku pomuchané. Tady máme křídlo přední. Teď zadní křídlo vypadne. Teď vrško. Pojď sem. Teď. Jsem to malinko roztrhl. Tady máme zadní křídlo. Tak napište do komentáře, jako když jste byli malí, jestli jste to měli. Já to měl. A doteď to mám. Bordel dáme někam sem. Takže vezmeme letadlo. Ještě uchneme všechny ty věci, kde mají být ty. Kde mají být ty já jsem si naposledy skládal Japonce a už ani nevím, jak se skládá, ale asi tím výřezem dopředu. Hele. Letadlo máme. Teď na to přiděláme zepředu toto. Tady. Letadlo si odložíme. Odděláme si od čuplíčku. Bordel samozřejmě nehážu na zem. Když jsem v přírodě. Spíš za svým barákem, teda za naším barákem, ale to nevadí. Pojďme. Krásně, já jsem už slepej. Takhle tím čuplíčkem tam dáte vrtulku. Máme německé letadlo hotové. Teď se podíváme, jak to lítá.
Letadlo je hotovo? Ne? Tak tam ne? Ha. Dobře to letělo. Ha. Takže to je výhodná volba. K tomu se podívejte, kolik tam toho je. Plná krabice. Jaj. Tak to je asi nevýhoda, že je tam plout. Tak. Takhle se s vámi loučím. Letadlo je hotovo. No, asi za chvíli umře. Tak se rozlučte s pilotem. Tak čau.